představím firmu Klefman, ale především se budeme v té druhé, řekněme, části zabývat důležitými fakty, které jsme získali vlastně z vašich odpovědí v tom roce 2014. Takže moje jméno je Roman Bošenský, ve firmě Klefman působím v podstatě už šestým rokem. Na starost mám v podstatě zpracování těch dotazníků, těch odpovědí od vás jako zemědělců. Co mám teda v plánu vám předvést, nejdřív něco o společnosti Klefman, potom bude část, která se týká v podstatě fungicidů nebo fungicidního trhu, fungicidních přípravků v obilninách a potom herbicidní ochrana kukuřice, protože to jsou ty, řekněme, dva segmenty, ve kterých došlo k největší změně v tom roce 2014 oproti těm předchozím letům. Tam byly ty největší jakoby, změny a možná bych řekl i turbulence. Tak, společnost Klefman, čím se vlastně zabýváme? Tak jak už jsem naznačil, jsou to teda ty dotazníky, které v podstatě tvoří to merito naší práce. Je to, pokud se řekne odborně, marketingový výzkum v zemědělství. Jak to děláme? Tady vidíte, že v podstatě v České a Slovenské republice uskutečníme každý rok tisíce rozhovorů, protože samozřejmě se neomezujeme jenom na obilniny nebo kukuřici. Děláme v podstatě panelové průzkumy, které se týkají i řepky, cukrovky, vína, brambor, v podstatě všech hlavních plodin, včetně i nějakých takzvaně speciálních. Buď se můžete setkat s našimi dozateli přes takzvaně telefon, čili z našeho call centra. Jak už jsem naznačil, naše pobočka, která je teda v Brně, má na starost zpracování a sběr dat jak v České, tak v Slovenské republice. I když je pravda, že v Brně je spoustu slovenských studentů, kteří, řekněme, prioritně dostávají potom dotazníky nebo vyplňování dotazníků se slovenskými farmáři. Takže můžete slyšet jak češtinu, tak slovenštinu z naší strany. A samozřejmě ty velké panely jako obilniny, řepka, kukuřice, včetně teda i vína nebo vinné révy se dělají osobně našimi externími spolupracovníky. Tady ta krásná dynamická fotka, to je náš nejvyšší ředitel, Burkhard Klefman, čili vidíte, že firma Klefman nese jméno po svém zakladateli. Vidíte, že firma byla založena v roce 1990, to znamená v letošním roce vlastně oslavíme 25 let, čili čtvrtstoletí úspěšného fungování. Burkhard Klefman, kromě toho, že má takovou krásnou marketingovou fotografii, je také aktivní zemědělec. V podstatě na poměry České nebo Slovenské republiky bychom řekli, že není ten největší, má asi 250 hektarů. Nicméně v podmínkách západní Evropy víte, že výměra nebo velikost farmy ve srovnání s Českou nebo Slovenskou republikou je výrazně menší. Farmáři tam jakoby obhospodařují jednotlivě mnohem menší plochu, než je zvykem tady nebo v Čechách. Takže nechci říkat, že pan Burkhard Klefman je velkopěstitel na podmínky západní Evropy se svými 250 hektary, potom má asi 2000 prasat a asi taky víte, že v tom Německu mnohem více takzvaně frčí samozřejmě bioplynové stanice, takže má i bioplynovou stanici a tam je to takovým trošku více komunitním způsobem využíváno, takže tam teda ta bioplynová stanice využívána k vytápění místní školy. Pobočka v České republice je od roku 1993, jsme vlastně první zahraniční pobočka, co se firmy Klefman týká. Jak už jsem řekl, děláme rozhovory v podmínkách České i Slovenské republiky. Dneska tedy jsme v podstatě globální firma. Ty rozhovory nebo ty data sbíráme v podstatě po celé zemi, jak v Asii, tak v jižní nebo severní Americe. Samozřejmě my se v dnešní prezentaci budeme zabývat spíše Slovenskou republikou než Jižní Amerikou.
V současné chvíli, co se týká výzkumu toho zemědělského trhu, tak tedy firma Klefman je jedničkou na trhu. Proč to vlastně celé děláme? Ty data, které my získáme vlastně od vás, tak slouží k nějakému vytvoření jakéhosi celkového obrazu o tom, co se stalo na tom trhu, protože řekněme, že tu detailní informaci o tom, kdo co používá nebo kdo co nakupuje, v podstatě mají jednotliví obchodní zástupci v podstatě s přímou kontaktu s vámi. Takže řekněme, v těch datech nejde o nějaké vyložení jednotlivosti, ale spíš o získání celkového přehledu za Českou nebo Slovenskou republiku, maximálně v podstatě na úrovni nějakého kraje. To tady uvádím také z toho důvodu, že samozřejmě někteří zemědělci pochybují o tom, jestli můžou nějaké informace sdělit do toho dotazníku a tak dále, aby nebyli z nějakých důvodů nebo z nějakých jiných stran snad popotahování za to, co použili nebo nepoužili. Znovu opakuji, ty data jsou vyhodnocována zcela anonymně a pokud tedy náš klient se chce podívat na nějaké výsledky, třeba ve Slovenské republice, má možnost si ty data zobrazit v podstatě na úrovni kraje, čili Nitranský kraj, a tam se může podívat, kolik se spotřebovalo třeba fungicid nebo herbicid. Čili našimi klienty jsou vlastně výrobci ať už osiv nebo chemických přípravků, po případě i hnojiv. Děláme studie i pro výrobce mechanizace, občas i co se týká třeba výrobců veterinárních léčiv. Co nebo jakou roli v podstatě v tom výzkumu hrajou zemědělci? Tak samozřejmě vaše úloha jako zemědělce je zcela klíčová a rozhodně byste ji neměli podceňovat, protože na základě vašich nejenom dat, ale řekl bych především názorů a myšlenek v podstatě můžete pohnout celým tím trhem. Takže i když se vás sejde několik s podobným názorem, potom ve výsledku za tu Slovenskou republiku nebo Českou, už tam může být v těch datech vidět určitý trend, že třeba požadujete účinnější herbicid a tak dále, než jaký je momentálně třeba k dispozici. Co je důležité, my od vás získáváme v podstatě velkou řadu informací, kterou se snažíme nějak zpracovat do stravitelných informací. Část těch dat jsme schopni potom publikovat zpětně vlastně vám jako tomu primárnímu zdroji těch informací. My, jakoby primární komunikační zdroj od nás k vám, máme tento v podstatě diář, který máte možnost v podstatě získat v průběhu sběru dat při vlastně osobním kontaktu s tím naším tazatelem. Nevím, kolik je tady lidí, co kdybychom si udělali takový malý dotazník, kolik z vás má tento diář, nebo kolik z vás se s tím diářem setkalo? Je tu někdo takový? Ano, tak já jsem očekával tak nadpoloviční většinu, ale vidím, že tu někdo je. Co v tom diáři je, já tady budu mít možnost říct jenom o dvou segmentech něco, ale v tom diáři je v podstatě zhrnutý jak osiva, tak herbicidy, nebo tak pesticidy, tak hnojiva použité do všech těch plodin, které my děláme, čili různé, všechny, řekněme, obilniny, řepka, kukuřice, cukrovka, brambory, víno, slunečnice. Ty výsledky jsou v tom diáři nějakým způsobem zpracovány a dány do tabulek nebo do grafů a do komentářů. Takže ten diář je potom jakoby takové určité naše poděkování a zpětná vazba vám o tom, co jsme se teda vlastně o tom trhu dozvěděli. Jsou tam potom různé další věci, nějaké komentáře po týdnech a tak dále. Ti z vás, co ten diář mají nebo používají, tak doufám, že ho sledali poměrně užitečným. A důležitá věc je, že děláme nebo snažíme se zjistit i vaši zpětnou vazbu na ten diář, takže pokud vás napadne, že byste něco v tom diáři chtěli mít nebo vám něco připadne zbytečné, máte určitě možnost se k tomu vyjádřit, ať už v přímém kontaktu nebo
při nějakém telefonickém kontaktu a my samozřejmě rok od roku se snažíme ten diář vylepšit, takže pokud vám tam něco chybí, nebo byste něco vylepšili, určitě neváhejte nám to říct a my se pokusíme s tím něco udělat. No a pak samozřejmě publikujeme třeba v Zemědělci nebo v Agromanuálu z času na čas nějaký článek, který jde více do hloubky, ať už je to třeba pšenice nebo cukrovky, protože vždycky těch informací je tolik, že ten prostor i v tom diáři je určitým způsobem omezen. Tak, já se pokusím rychle vysvětlit některé fakta, které budeme potřebovat pro následující strávení vlastně těch grafů. Nějakým cílem té studie vždycky je zachytit velikost toho trhu, čili kolik kterých přípravků se spotřebovalo, nebo kolik jste jich vlastně spotřebovali. K tomu potřebujeme vědět takzvanou čistou ošetřenou plochu, čili to je plocha, která byla alespoň jednou ošetřená, řekněme, jedním typem přípravku, čili třeba herbicidem. Pokud bych to převedl například do kukuřice u herbicidů, tak tam prostě ta čistá ošetřená plocha je vždycky téměř 100%, čili skoro celá plocha pěstovaná kukuřice na Slovensku je ošetřena herbicidem. Jiný samozřejmě případ je třeba v obilninách u morforegulátorů nebo u regulátorů růstu, kde ta plocha samozřejmě je třeba kolem 20%, ta čistá ošetřená z té pěstované. Další informace je produktová plocha, čili to je jakoby součet ploch, na kterou byly aplikovány všechny produkty. To znamená, pokud já mám třeba hon, kde je 10 hektarů a celý ten hon ošetřím alespoň jedním produktem, tak mám tedy čistou ošetřenou 10 hektarů. Pokud zase na ten stejný hon aplikuju znovu třeba další herbicid, tak ta produktová plocha už není 10 hektarů, ale 20, čili se mě každým tím ošetřením jakoby načítá. Takže to je produktová plocha. Samozřejmě na základě těch informací od vás plocha versus dávka na hektar spočítáme objem, to znamená spotřebu účinných látek nebo přípravků. Možná nevím přesně, jak je tomu na Slovensku, ale v podmínkách České republiky SRS, Státní rostlinolékařská správa, teď už tedy úzus po sloučení, taky samozřejmě na základě jakoby povinnosti farmářů hlásit ty přípravky, je schopna udělat nějakou spotřebu těch přípravků, ale popravdě řečeno je to v podstatě asi až tak dvě sezóny po tom, co vy, řekněme, vyplníte ty výkazy, takže proto my se tím zabýváme a jsme schopni jakoby ty informace dodat v podstatě o dost dřív, než řekněme ty státní úřady. Takže to je objem a poslední věc samozřejmě je obrat, protože na základě těch informací my tady vycházíme z ceníkových cen, čili z těch ceníků, které jsou volně dostupné nebo veřejně dostupné od distributorů, potom na základě toho objemu, čili spotřeby, spočítáme ten obrat. Tak, teď už konkrétně k té fungicidní ochraně v obilninách. Vidíte, máme tady osevní plochu obilnin, tedy kompletně nebudeme se tady bavit o jednotlivých plodinách, potom čistá ošetřená plocha, čili plocha, která byla alespoň jednou ošetřena fungicidem v našem případě a průměrný počet ošetření. Osevní plocha, vidíte, je trošku jakoby rozkolísaná, ale oproti loňskému roku jsme tedy na 553 tisíci hektarů. Je to tedy bez pšenice tvrdé, ať už jarní nebo ozimé. Oproti loňskému roku je to asi o 4% nárůst. Tak, co se stalo dál? Vidíte, že čistá ošetřená plocha u fungicidů v obilninách se pohybuje asi na této úrovni. Nikdy od roku 2009 jsme zatím tam nezaznamenali větší plochu ošetřenou fungicidně než v podstatě 76%. A vidíte, že v tom loňském roce, v té sezóně 2014, jste vy v podstatě aplikovali fungicidy alespoň jednou na 83% té plochy osevní.
Co to znamená? To znamená, že 458 tisíc hektarů obilnin bylo ošetřeno alespoň jednou fungicidně. Což je poměrně velký nárůst, samozřejmě už jste to slyšeli tady a vy to víte mnohem lépe než já, že ta zima byla, v podstatě nebyla, takže ta intenzita hnedka z kraje, v podstatě hnedka z kraje toho, ten start byl hodně ostrý a vy jste byli nuceni aplikovat více fungicidů, než tomu bylo v předešlých sezónách nebo letech. To dokumentuje i to následující číslo, co je počet ošetření na hektar. Čili vidíte, že v úzovkách průměrný hektar průměrného farmáře ve Slovenské republice byl ošetřen téměř 1,7x. Dá se to číst i tak, že v podstatě 67% těch ploch bylo ošetřeno dvakrát. Nicméně to si ještě rozebereme na následujícím snímku. Tady je v podstatě počet ošetření. Vidíte jedno ošetření, dvě, tři a více fungicidní ošetření. Co je tady zajímavé, rok 2009, 72% z té čisté ošetřené plochy bylo ošetřeno pouze jednou. Pokud se podíváte na rok 2014, tak jsme na 45%, které byly ošetřeny pouze jednou. Čili nejen, že jste ošetřili více hektarů než v předešlých sezónách za posledních 5 nebo 6 let, ale dokonce jste ošetřovali mnohem častěji. Vidíte, že téměř polovina, zhodné procento, 45% těch ošetřených ploch bylo ošetřeno dvakrát. No a dokonce jsme zaznamenali poměrně zajímavý trend u ploch, které bylo nutno ošetřit dokonce třikrát. Je to sice pouze 11%, ale ve srovnání s těmi ostatními lety vidíte, že se jedná o, řekněme, výjimečnou sezonu nebo výjimečný rok z pohledu teda těch fungicidů. Tak tady na tomto snímku vidíme v podstatě rozdělenou aplikaci těch fungicidů do jednotlivých, řekněme, růstových fází. Pokud se podíváme, tak ta změna, v podstatě ten drive v té sezóně byl v té fázi do toho odnožování, čili hned na tom startu toho fungicidního ošetření. Vidíte tady skokový nárůst na 18% jakoby z té celkové ošetřené plochy v tom odnožování. Potom, řekněme, ty procenta jakoby jsou víceméně stejné, zvlášť teda potom v té poslední fázi. Ale musím říct, že tady, řekněme, ta fáze do toho odnožování bylo to gro té změny, která tam proběhla. Taky víte, že v podstatě v téhle době byla velká poptávka po fungicidech a to, že třeba některé firmy potom to tak úplně neodhadly a došlo jakoby k určitému nedostatku některých produktů na trhu, tak potom samozřejmě ovlivnilo ten vývoj používání produktů v těch ostatních fázích. Tak, protože my jsme schopni zjistit spotřebu jednotlivých přípravků, ale samozřejmě je potřeba udržet jakoby určité konkurenční prostředí, tak na tom grafu, který tady vidíte, tedy prvních 10 přípravků, co se týká fungicidů v roce 2014 v obilninách, ty ostatní produkty jsou tedy šedě zvýrazněny, jsou pouze ty, které patří do portfolia firmy Bayer. Vidíte na prvním místě z té první desítky, samozřejmě to pokračování je další, jakoby tam jsou další desítky, možná je tam asi tak 30, možná i víc produktů. Na první místo se v tom roce 2014 dostalo Prosaro, poskočilo v podstatě o několik příček.
Potom vidíte vlastně na čtvrté pozici produkt Hutton, ten oproti loňskému roku taky poskočil dopředu. Vidíte tady v podstatě novinku na tom trhu, která se dostala do té první desítky, Delaro. Tady vidíte Falcon, mám tam poznámku včetně klonů, to znamená přípravku, které jsou z hlediska účinných látek zcela zhodné a jsou tedy jakoby pod licencí Bayera, tak je to tedy součet těch přípravků. Takže vidíte, asi pro vás tak často nevidíte, nebo nevíte, kolik je tam, nebo jaké jsou tam ty produkty v té první desítce, ale oproti tomu loňskému roku je to výrazná proměna a musím říct, nebo zopakovat, že tomu nahrál především teda ta zima, která nebyla a sami jste viděli výrazně větší intenzita ošetření fungicidy než v tom předchozím roce. Tak pokud by to můžu shrnout, nárůst osevní plochy obilnin přibližně o 4% oproti tomu loňskému roku. Ta zima, která nebyla, nahrála prostě tomu výrazné intenzifikaci těch fungicidních vstupů. Výrazně, můžu říct, jste zvýšili čistou ošetřenou plochu a průměrný počet ošetření na 1 hektar té obilniny. Na trhu jsem komentoval, nebylo dostání vždy všechno, co jste v podstatě nějakým způsobem objednávali. A pokud to jsem možná zapomněl zmínit, že ten trh, v podstatě fungicidní trh na tom Slovensku v obilninách dosáhl teda téměř 30 milionů euro, 29,1 milionu euro. Tolik tedy obilniny a fungicidy. Podíváme se na herbicidní, vlastně vidíte nárůst té pěstované plochy o 100 000 hektarů, takže tady to byl raketový nárůst v podmínkách Slovenské republiky. Nicméně oproti tomu loňskému roku vidíte pokles asi o 4% té pěstované plochy. Co bych k tomu taky měl dodat, díky v podstatě vašim odpovědím, v těch dotaznicích jsme schopni nějak odhadnout pěstovanou plochu jednotlivých jakoby, typů využití. Víte, že Slovenský statistický úřad v podstatě zatím nebere v potaz kukuřici pro tvorbu bioplynu nebo pro tvorbu energie. Stejně k tomu přistupuje Český statistický úřad. Takže z vašich odpovědí plyne, že v podmínkách Slovenské republiky kukuřice na tvorbu energie tvoří asi 10 000 hektarů, čili asi 3% z té pěstované plochy. Pokles byl teda především co se týká zrnové kukuřice. Tak, už jsem to trošku nakousil, ta čistá ošetřená plocha. Vidíte, za ty poslední roky jsme v podstatě na 100%, tam samozřejmě není takový v uvozovkách prostor pro to neošetřit tu kukuřici, pokud herbicidně tedy myslím, pokud se stane, že to není 100%, to jsou samozřejmě případy, kdy třeba nebylo možné se dostat na ten pozemek, nebo prostě není to ani tak na vůli, řekněme, vás jako farmářů, jako spíše souhrn, nechci říkat nešťastných náhod, ale prostě vlivu počasí a tak dále. Takže 100% herbicidně ošetřeno, čistá ošetřená plocha v kukuřici, čili 298 000 hektarů. No a počet ošetření. Tak tady vidíte v podstatě podobný trend jako u těch fungicidů v obilninách, nebo trend změnu oproti loňskému roku. Vidíte, že herbicidně jste ošetřili výrazně víc, nebo častěji než v loňském roce, 1,46 herbicidního zásahu na jeden, řekněme, průměrný hektar. Takže opět, pokud se to zjednoduší, tak se dá říct, že 46% těch ploch, řekněme, té pěstované plochy, bylo ošetřeno herbicidně dvakrát. To si ukážeme tady. Rok 2010, 85% ploch kukuřice bylo ošetřeno pouze jednou, v tom roce 2010.
A vidíte, že pokud se podíváme do roku 2014, tak jsme na 61%. Čili můžu už v podstatě říct, pouze 61% ploch kukuřice bylo ošetřeno jednou. Vidíte, že 32%, což je poměrně velká změna oproti 14% v roce 2010, 32% těch ploch kukuřice bylo ošetřeno dvakrát herbicidně. Bavíme se pouze o herbicidech. Dokonce tady máme nějaké plochy, kam bylo pravděpodobně nutno aplikovat, řekněme, nějaký opravný zásah z důvodu nějakého neúčinkování nebo něco takového. To samozřejmě z tohoto grafu momentálně jsem schopen vyčíst. Nicméně vidíte, že ta intenzita oproti nejen loňskému roku, ale i zvláště z toho třeba v roce 2010, i v té kukuřici, co se týká herbicidů, se výrazně změnila. Je tam samozřejmě několik vlivů, já se to pokusím trošku rozebrat. Tady mám to teda napsáno ve zkratce, ale samozřejmě ošetření herbicidní preemergentní, časně postemergentní, dal jsem to do 3. listu a potom postemergentní od 4. listu nahoru. Vidíte, že z té ošetřené plochy produktové v roce 2008 54% těch produktů bylo aplikováno do toho pre-segmentu, nebo řekněme v tom termínu jakoby pre-emergentního. Vidíte, že do roku 2014 jsme se dostali na 22% vlastně významu toho segmentu pre-emergentní aplikace. Když se podíváme na tu časně post-emergentní aplikaci, tam je to, jak se česky říká, tak jako šul nul, čili tam se toho moc neděje, zůstáváme zhruba na těch v průměru asi 14-15% s nějakými ročními výkyvy. Pokud já jsem se díval na ta data, tak bych určitě o té změně 13-14 na těch 18% bych určitě nemluvil o nějakém trendu. No a tady samozřejmě pro doplnění toho grafu vidíte poměrně značnou změnu nebo opačný trend, než jak jsme viděli u toho pre-emergentního ošetření post, čili od 4. listu a dál ošetření 60% z těch produktových hektarů. Takže nejen, že jste na základě vašich odpovědí, nejen, že jste ošetřovali vícekrát jeden hektar, ale zároveň v podstatě měníte můžu říct technologii nebo svůj přístup k herbicidní ochraně kukuřice, to znamená v podstatě přicházíte od toho preemergentního ošetření k postemergentnímu. Já bych to tady přirovnal trošičku asi k situaci v podstatě, která se týká vývoje osevních ploch řepky na Slovensku, kde teda několik let po sobě v podstatě zásah toho počasí, respektive mám na mysli sucho, zcela obrátilo ten trend vývoje od rostoucího trendu osevní plochy řepky až vlastně k tomu klesajícímu. Pokud řekněme, budeme mít štěstí, tak se v letošním roce bavíme asi o 110 hektarech, tisících hektarech řepky. Takže podobně, jak je tomu u řepky, tak ta nejistota toho počasí a to sucho v podstatě ovlivňuje i vývoj toho ošetření v těch herbicidech, v té kukuřici. To znamená, je ten herbicid do kukuřice aplikován teprve v době, kdy je tam jistota, řekněme, přežití té kukuřice a až jsou tedy ty plevele skutečně vzešle a dá se počítat s tím účinkem toho postemergentního ošetření. Jeden příběh, který se v roce 2014 uzavřel nejen na Slovensku, ale v Česku, je příběh účinné látky acetochlor. V podstatě ta registrace skončila v roce 2012, poslední zbytky bylo možné aplikovat v roce 2013. Z těch dotazníků nebo z těch vašich odpovědí se dá potom taky udělat následující závěr. Pokud
V roce 2013 ještě někdo používal acetochlor, tak v roce 2014 samozřejmě musel přejít na úplně jiný přípravek nebo na jinou účinnou látku. A ti pěstitelé nebo ti zemědělci, kteří uvedli, že v roce 2013 používali acetochlor, tak v roce 2014 použili jiný přípravek a z těchto jiných přípravků v podstatě přešli na, řekněme, následující technologie a sice ze 34% v úzovkách zůstali u toho stejného typu ošetření a sice toho preemergentního, pouze 9% vlastně přešlo do toho early post, čili řekněme do třetího listu a vidíte, že více jak polovina vlastně změnila tu technologii na postemergentní ošetření. Čili nejenom tedy počasí, ale i v podstatě konec těch acetochloru nahrál vlastně ke změně v tom termínu ošetření herbicidy do kukuřice. No a podobně jako u fungicidů v obilninách si ukážeme první desítku těch přípravků. V roce 2014 vidíte, tady vlastně máme teda tři produkty od firmy Bayer v té první desítce. Laudis na prvním místě, na druhém místě Adengo, řekněme, nechci říkat teda novinka, ale relativně nový přípravek na tom trhu, který má poměrně, řekněme, silný drive a potom tedy Majster na pozici vlastně číslo 5. Takže tohle je jakoby první desítka těch herbicidů, samozřejmě vidíte jakoby v souvislosti těch předchozích snímků a ve změně jakoby vašeho chování, čili přechodu od toho preemergentních aplikací směrem k těm postemergentním. Tak, já bych to v podstatě pomalu uzavřel. Zhrneme, co jsme se dozvěděli o těch herbicidech v kukuřici. Pokles té pěstované plochy kukuřice o 13 000 hektarů asi, čili o 4%. Říkal jsem, že asi tedy ty 3% kolem 10 000 hektarů na Slovenské republice nebo ve Slovenské republice je pěstováno jakoby pro energetické účely. Příběh acetochlor v podstatě ukončen, uzavřen, viděli jsme změnu, kolik jakoby těch uživatelů acetochloru přešlo k jakému typu aplikace nebo termínu aplikace. Nárůst průměrného počtu herbicidních ošetření, tam jsme vlastně viděli, že ten počet ošetření na průměrný hektar bylo 1,45. Proti, pokud se nepletu, 1,2 v tom předchozím roce. Plocha ošetřená preemergentně, to jsem už komentoval, pokud si vzpomenete, v tom roce 2010 nebo 2009, tam jsme byli nad 50%, v tom roce 2014 asi 22% a asi 60% těch ploch bylo vlastně ošetřeno postemergentně. No a zapomněl jsem opět dokumentovat nárůst velikosti trhu, nebo ta velikost toho trhu v podstatě v herbicidech je poměrně blízko těm fungicidům v obilninách 27,4 milionů eur. Tak, to je z mé strany všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Pokud samozřejmě na mě máte nějakou otázku, která se netýká toho, co bude k obědu, ale spíše zpracování těch dat, ale nebo nějakých dalších výsledků. Určitě využijte příležitosti, že se tady nějak ještě budu pohybovat. Nicméně určitě jsou otevřené i tomu, pokud zavoláte nebo pošlete nějaký e-mail. Podívejte se na naše stránky, kde zpětně za několik let jsou ty články jakoby podrobně zpracované informace o tom, co jste nám vlastně řekli a já se budu těšit na další spolupráci. A vám přeju, ať se vám v podstatě jenom daří. Děkuji.